Jášku, dneska je krásně a mohli bychom jít na hřiště. Co myslíte? Tak jdeme. Je potřebné, vezmeme sebou rukočárku. Co budeš dávat do kabelky? Co vezmeme sebou? Přesnídávky, projindáčky, linka, plastičky a jdu dole. Tak, ještě a telefon? Poslední věc je telefon. Kdyby náhodou, že něco. Tak, teďka Terinku, tady musíme připoutat. Tak, Terinka je hotová. A nachystat nosítko. Jo. A pro Matyáška máme tohle nosítko Babyborn. Teďka Matyášek. Matyášku, ponesu tě v nosítku. Tak, půjdem. Už jsme tady na dětském hřišti. Já vám tady rozložím dečku. Tady máte svoje pitíčka. Dejte si trochu přesný dávky. Mňam, mňam. A teď hulá na skrovku. A jedem. A jedeme. Ha ha ha!
Pevně si držte, já vás teď pohoupám. To je zábava. Pěkně jsme si pohráli, už pojedeme domů. Terince se chce už spinkat. A Matyášku vy taky. Já vás uložím teďka do postýlky. Krásné sny, pěkně se vyspínkejte, mám vás moc ráda.